Na 125 hektarech pracuje téměř 1100 lidí. Zaměstnanci jaderné elektrárny Temelín prochází tvrdými testy, jak psychologickými před přijetím, tak i přísnými kontrolami při každém vstupu do práce. Jaderná elektrárna Temelín zásobuje elektřinou 15% českého území. Tomáš Hubálek si práci v Temelíně splnil dětský sen. Na pozici operátora primárního okruhu druhého bloku pracuje už 10 let. Už někdy od 90. let mě fascinovaly v médiích a informace o tom, jestli elektrárnu Temelín dostavíme nebo nedostavíme, jestli někdy budeme potřebovat, tak jsem se o ní začal trochu více zajímat a potom, co jsem vystudoval na ČVUT v Praze elektroenergetiku, tak mě kroky zavedly až do jámy Lvové. V současnosti pracuji na blokové dozorně jako operátor primárního okruhu, to znamená, mám na starosti reaktor a pomocné systémy primárního okruhu, takové ty systémy, v kterých se vyskytují radioaktivní materiály. Nejnáročnější asi na této práci je celou směnu, 8, někdy 12 hodin vydržet v plném soustředění a být připraven na to, co dané zařízení v uvozovkách vyvede. Za normálního provozu se má práce sestává hlavně z monitorování chodu systému a zařízení, z pravidelných zkoušek, hlavně bezpečnostních systémů, kde musíme deklarovat, že jsou stále schopni plnit nějakou projektovou funkci. Největší asi kumulace činností nastává jednou do roka, zhruba období 2 měsíců, kdy máme odstávku na výměnu paliva. To je období, kde opravdu nápor na posádky blokových dozoren je enormní. Jenom pro představu, na elektrárenském bloku se za ty 2 měsíce musí stihnout asi 9 000 pracovních činností. Co se všechno může na elektrárenském bloku stát, když právě sedíme na simulátoru? Stát se toho může opravdu hodně, ale musíme se bavit, o jakých pravděpodobnostech tady mluvíme. Na simulátoru musíme být schopni zvládnout i havárie, které mají četnost jednou za třeba 100 000, jednou za 1 000 000 roků. Prostě je naprosto mizivá pravděpodobnost, s kterou v normálním civilním životě nikdo nepracuje. Nicméně jsme na jaderné elektrárně a tady prostě musíme být připraveni i na takové eventuality, které můžou nastat jednou za takhle dlouhou dobu. Cvičíme se zvládat i ty nejtěžší havárie, které by mohly v nejhorších důsledcích vést až ke skončení života elektrárny. Hynek Dvořák se do žlutého ochranného obleku s dozimetrem obléká 11 let. K práci v Temelíně ho přivedla touha pracovat s nejmodernější dostupnou technikou. Vedu útvar, který se stará o zabezpečení radiační ochrany všech pracovníků v kontrolovaném pásmu elektrárny Temelín. To znamená, měříme osobní dávky pracovníků pracujících v kontrolovaném pásmu, hlídáme radiační parametry v celém kontrolovaném pásmu i v technologii, hlídáme rovněž výpusti radioaktivních látek do životního prostředí. Při vstupu do kontrolovaného pásma každý pracovník odkládá svůj civilní oděv a převléká se do slušivé kombinézy žluté barvy. Po celý pobyt v kontrolovaném pásmu má tyto základní ochranné pomůcky na sobě. Pro práce ve vyšším riziku se používají doplňkové a speciální ochranné pomůcky, jako jsou respirátory, další jednorázové oděvy, které se nám navlékají na kombinézu. Pracujeme zde i v prostředí, které je náročné, ku příkladu na fyzickou kondici. Pracovníci našeho útvaru mnohdy musí se pohybovat v značně stížených podmínkách. Je tady i v současné době docela teplo, ale v kontrolovaném pásmu se občerstvovat můžeme jenom za přesně určených režimových opatření na vyhrazených místech. Náročné povolání je to ne z důvodu toho rizika. To riziko
risk máme ošetřeno a máme ho sníženo na přijatelnou úroveň, ale z důvodů jiných je to opravdu náročná práce na rozhodování, na znalosti, na zkušenosti. To všechno je tady potřeba, na to jsou nároky velké. Riziko mě nestraší. Jiří Bigas je vedoucím oddělení transportní technologické části a má na starosti manipulaci s jaderným palivem. Bezpečnostní helmu si do práce každý den na 8hodinovou směnu nasazuje už 22 let. Tuhletu práci, proč jsem si vybral ve své době, když jsem studoval, tak ještě střední školu, tak samozřejmě nějakým způsobem jsem měl takový vztah k matematice, fyzice. Pak jsem to studoval dál na vysoké škole a vlastně po vysoké škole šel jsem na Temelín, kde jsem dostal možnost pracovat vlastně v tomhle oddělení pro manipulace paliva, pro skladování paliva, ale neděláme jenom tyto věci v našem oddělení, ale samozřejmě provozujeme i zařízení na kontroly paliva a po případné inspekce a opravy paliva. Ta práce je nebezpečná jako kterákoliv jiná, s tím, že tato práce vyžaduje daleko víc školení, daleko víc zácviku, daleko víc praxe, proto aby to člověk mohl dělat potom profesionálně. Pokud si není člověk jistý, nebo jde do nového prostředí, tak samozřejmě je tady speciální dozimetrická služba, kde tito specialisté samozřejmě jdou s váma, kontrolují situaci, takže jste chráněna ze všech stran.